Once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Česká televize uvádí britský seriál Mladí v partě. V hlavních rolích v českém znění Matěj Hádek, Ivan Řezáč, Miroslav Táborský, Zdeněk Dolanský a Bohumil Klepl. Nezývačka. Dělej, Níle, dělej! Hoď to na lednici! Hoď sebou! Michael tu bude každou chvilku! Ne, špatný směr! Na lednici! Na lednici! Hoď to tam! Hop! No, odpad se mu celý zadek, ha? Jo, všiml jsem si. To je Michaelova televize, víš? Co ty na to, Michael? Parádně uklizeno, co? No, není to marný. I když nám to zabralo 16 hodin usilovní práce bez odpočinku a bez pomoci od jistých lidí, který nebudu jmenovat, jako třeba Vivien a Neil. Protestuju, Riku. Zavři zobák, Neil, ty prostě musíš furt mluvit, viď? To jediný nám dneska stěžovalo práci. No dobrý, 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 ujde to. Docela to ujde. Hej, hej. Co je to na tom koberci? Je. Vivien. Jo, to mělo zařídit Vivien. Tohle a punč. Říkal, že může udělat jen dvě věci, že stejně nikoho nezná. Co vykládáš, že těch má hromadu? No, to ano, ale zdá se, že nikoho z nich nemá rád. Proto si dnes odpoledne vůbec nic nedělal, Níle? Že nemáš žádného kámoše? To není pravda, Riku, ty víš, že jednoho mám. Ale? Ano, opravdu. A bude to už velmi, velmi brzo. To aby sebou hodil, váč mejdan vypukne za 15 minut bez 3 vteřin. 15 minut? Hele, tohle má na strosti Vivien. To nemůžeme stihnout. A jsem tady. Máš kliku. Ten náš vysavač vypadal tak trochu na draka, tak jsem ho kapánek vyladil. Dobrý, Viviene. Ale mohlo to být dost blbý. Záleží na tom, jak se na to koukáš. Je to blbý, když seš kus špíny. Ale kdo zase není? Mám to spustit? Jo, to bude nejrozumnější. Absolutně bezvadný. Čistší to být nemůže. Zničil si značnej kus podlahy. Vyčistil, Michael, vyčistil. Nejde o slovíčka. Konstatujeme, že ten lux je pěknej násoska. A není žádnej vůl. Jo, má slušnej cuc. Toho Vivien, zastav ho. Sám se zastavil, asi bude plnej vak. Jak jinak? Radši mu ulevím. Tyjo, Neil. Hezký, vole. To je doba. Tak jak to jde, vole? No právě mě v cuc uprchlej vysavač. Pak mě někdo chtěl podřezat, ale až na tohle se mám uděsně, fakt. Na pytel? Na velký pytel. Nemáš nějaký slušný... Co to je? Co to tu dělá? No, to je Neil, Riku. Rick, Neile, nehoď na něj depku, že jo? Ono je to hippík. Je? Tak tomu řekni, ať vypadne. Tady není žádný útulek. Ne, Neile, moje chabá psychická odolnost je v troskách. Prostě mu řekni, ať vypadne, Krista pána. To je horší než mý narozeniny. Hledáš mě? Hele, chlápku, nechceš si zavrdět? Niklák na kafe mi zachrání život. Napij se se mnou. Pomůže ti to... zapomenout. I've been picked up by the cops. So many times gone by. They grill you for an hour. And they say you're gonna fry. I've been scandalized and purified and caught up with a knife. Oh, I've just got to catch up with my life.
Asi šel do krámu pro nějaký slušný žrádýlko. Ty jsi odpařil mýho jedinýho kámoše? Ne, já ne. Vivienne, tohle je domácká verze černý díry. Tohle používat nebudeš. Ale Mike, tohle používat nebudeš! Buzno. Jaké to bylo, miláčku? Elektrizující. Nesměs všechny cornflaky, každý má jen jeden. A kde jsou ty tvý čočkový jednohubky? No, víš, co se týče čočky, ten nápad zůstal embryem. Páč měl jen dřevěný párátka. A hele, není správný, aby kvůli naší párty zašlo tolik stromů. Jo. A podle mě je zas eňo něňo, když pár set studentů zemře hlady jen proto, že se ti nechce pracovat, co? Míle. Je tu spousta henový omáčky, Riku. Je teprve za 10 minut půl? Nikoho tak nemoderního neznám. Můj známý to být nemůže, protože ten... tu už je někde. Do vánočních stromků! Jestli je to některý z Vivienových mediků, ukážu mu dveře! Řekl bych, že už je nejspíš vidí, Riku. Ó, haha, Neale, to bylo k popukání! Zdravím. Přicházím od Boha a ten říká... Au, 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 moje noha! Bože, zastav tu bolest, pusťte mě dovnitř! To je zázrak! Ještě před chvilkou jsem byla úplná mrzačka, ale teď mohu běhat, tancovat i skákat, tak děkuji ti, Bože, děkuji ti, Ježíšku! Hele, co tu chcete? Jdu od archanděla Gabriela, ano. Od toho skřídly, jak padlý sníh a s ohnivýma očima přináším lidstvu dobrou zprávu. Jo, jste na špatný adrese, já v Boha nevěřím. Tak jak to, že znáš jeho jméno, vychcánku? Oh! Kajte se, všichni se kajte. Ježíš chce vzít za své. Tedy ne, že by chtěl vzít Ježíš za své. Chce říct, vezmu za své ty, co se káli a přitom vzali za své. A neřekl jsi ano, hippíku? No, teda já dělám dost jogu. Pojď, bratře, pomodleme se spolu. Helejte, nechtěla byste jít? Chci říct, že kdybychom chtěli, abyste šla dál, tak bychom bývali řekli, ha, čau, křesťanko, zajdi dovnitř. Ale kdybychom to neudělali, tak proč to nevezmete, zrozbijem a neskočíte do řeky? Ne, děkuji. Posedím až do úplného spasení nás všech. No, to ne. Na mě se nedívej, Neale, já jsem agnostik. Kajte se, neb se blíží soudný den. Soudný den? Co je hlavní cena? A kobylka. Ne, že mě má být mravenec. Kaj se. Dobrý, kaju se. Co kdyby jsme já a Duch Svatý zašli nahoru a trochu blíž omrkli ty tvý morální popudy, he? Ne! Tímhle to rozjedu. Vy jste šelmu. Nazdárek. Čas bět nastal nám. Jo, přesně. Pojď, běda. Vy jste Armagedon a čtvero jezdců z apokalypsy. Hlad, mor, smrt. A ještě tamten. Je to racek? Hlade, ten racek, tam je racek? Ne, more, to je pes. Co? Létající pes? Katapultem. Létající katapult? Jo. Mám hlad jak vlk. Tak co nového? Mikročipová technologie, co? Ta mikročipová technologie, to je přece docela nová věc, ne? Není větší otrava, než čekat na apokalypsu. No, kromě toho filmu. Jakýho filmu? Ratata bum bum bum. To jo. To je otrava. Ach bože, to je nuda. Bože, to je otrava. Tak kdo si zahraje? Ne, pěkně to přihoď k ostatním. Sem tam je Bůh tak bez fantazie.
No co, má strach o kluka, ne? Proč? Zas se narodil jako křesťan. Co ty, Smrti, nechceš si zahrát? Smrti, nezahraješ si? On je po smrti. Já budu brzy mrtvý, jestli nedostanu něco jíst. Klidně i blbej sandvič. Viděli jste? I spatřila jsem prostředně velkou skupinu lidí, jak blázen pobíhala, mávala rukama a křičela. 12-20 volů strávilo rok na jednom poli. Oh. Prostě typický. 5 minut do začátku nejdůležitější části mýho života a půl domu zbourá obrovitej sendvič. No, aspoň teď bude co jíst, ne? Co je? Je s masem. Heleď se, Neale. Bejt tebou, radši to tu pěkně uklidím, než přijdou první hosti, nebo máš malér. Máš malér. Kdo krucinál jste? Čau, Riku. Přišli jsme na ten mejdan. Jo, nejste tu moc brzo. Nemá to nahoru začít až za 5 minut? Já si přesně pamatuju, že jsem říkal v 7:30. Chcete snad říct, že lžu? Tak půjdem do hospody. Jo, do hospody. No výborně. Jo, padejte si do té svý putiky. Já myslel, že jste kamarádi. Ale Riku, je to jen 5 minut. Jo, jenom 5 minut. To vychádej Rožrubanistrovi. Rožre, je to jen 5 minut. Vážně, to je věc. Ahoj, je tohle Majkův dům? Jo, Majku. Mike je člen komuny, ano. Skvělý. No tohle, to už by mohl dovnitř každý a bejt tu jak doma. Fuj, trochu to smrdí, co? Jo, jako na pánech. Co na pánech? Hej, počkat, počkat. Nechtěli byste se tamhle posadit, než to začne? Italští návrháři jsou dnes tak nekompromisní. Jo, vypadá to jako sendvič. Co to? Co to tu provádíš? Já jen... Hele, polož to! Ještě zbývají 3 minuty, tak co? Jsi snad alkoholik nebo co? Bože, je to tu jako v táboře pro uprchlíky. Páni bozy! Hele, vy pěkně zůstaňte tady. A nikdo ani hnout! Čau, holky. Vůbec to nevolelo. Chcete vidět, kolik udělám kliků? Jsem všichni... Zdravím, doktore Morrisone. Já myslím, že vám to nevíde. Já díky. To jsem rád, já chci s vámi probrat Trockého. Helejte, mám ty samé kalhoty, jako nosíte vy. Ty jsou skvělý, co? Jo. Ale to jsem trouba. Pojďte dál, jak se máte? Jak jste se sem dostal? Svým autem. Úžasný. Znáte se všema? Můžu něco nalít? Ano, 12. 12, jo? Malou? Čau, Jeffe. Čau, Sue. Čau. Jim Morrison, sociologie. Co je? Nikdo nepije? Jo, my bychom rádi, ale mejdan ještě nezačal. Riku, mejdan ještě nezačal? Ale jistě, začal. Já nevím, co to s vámi je. Jednou pít nechcete a pak zase najednou, jo? Ha? Vy jste úplný paka. Tady, berte si, berte. Tak se do toho puste, jo. To je můj spolubydlící Vivien. Ty, co to tu děláš, Viviene? Drž hubu, slečinko. On je nemožný, já vůbec nejsem slečna. Pozor, my jsme tady v domě všichni pěkní cvoci. Včera večer, jo, se všichni díváme na Bennu a na věc, kterou jsme všichni chtěli vidět, rozumíte? A tak se prostě na to díváme a já najednou stál a vypnul to. Blázen! Je mi jedno, co udělám, chápete? Pokud nejde zrovna o práci, nebo tak chápete? Minulou středu jsme zůstali vzhůru do 1 hodiny do rána. Tak jo, pop music, jedem. A je rádi Human League? Tak jo. Ta
sousedi si stěžují. Dávej bacha, kam šlapeš, synku. Fízláci. To je síla. Fašisti. Jo, já bych děsně rád k policii. Šš, ty vyjedeš. Nemá někdo rouru? Co? Cigaretu. Jo, jistě. To je bezva kabelka. Fakticky skvělá. Jo. Jsou vevnitř? Hele, to je úžasný. Ty jsi mi přinesla dárek. Co je to? Co s tím děláš? Co mi ne, to tak asi budu hádat. Je to dalekohled. Dalekohled smyší uvnitř. Tam, ahoj, jsi ráda, že jsi na party. Hele, napij se, Miško. Je ona nabobtná. Já si vezmu si kapesníček, dobrý? Jo, je to dobrý, má jich tu celý paklík, jmenujou se... Nejspíš půjdu na záchod. To už je tolik. Ne, hodiny jsou rozbitý. Ne, ty ručičky běhají dokola k šílenou rychlostí. Ona je teprve půl osmý. Je Mike. No ne, to jsou hosti. Ahoj. No, musím říct, studentský mejdany nejsou co bejvali. Bejt tak teplej. Co je to zač? Tabák nebo Pink Floyd? Safety Matches, ty vado. Já tě přihřeju. Není to zvonek? Ne, Níle, to jsou zápalky. Nemělo by se tam zajít a otevřít? No, radši tam zajdu a otevřu. Nebo radši zajdu, než otevřu. To se povedlo. Nic, kámo, se máš. Hele, co lituju, ale nepřinesl jsem žádný pití. Měl jsem nějaký, ale nějak se mi všechno vypilo v bufáči. Tomi Balovský. Hele, řekl jsem tvýmu bratranci Jeržimu a teď i tobě, až budu chtít mít průser, zavolám si policii. Ztrať se. Jsem ztracený, proto jsem taky tady. Hele, na záchod bych asi k vám asi nemohl, co? Ne. Já si to myslel, proto jsem se vychcel na zahradě. Ti do háje. Hele, znáš mě, ne? Jo, to jo. Kdo jsem? Ty seš ty. Přesně tak. Máš snad něco proti tomu? Ne, ale jestli se chceš prát, Neil už čeká. Vyhrožuješ mi? Chceš si odníst zuby v hrsti? Jo. Tady je máš. Díky, kámo, ale dám je celou noc. No. Dostává grády. Hledám svého prince. Nejspíš si prohlíží mou sbírku motýlů. Tudy, Beruško. Hele, Níle, helejte všichni! Tohle by měl být mejdan! Tak už se do boha konečně začněte bavit! Fízlové rozmlátili gramec, jsme bez muziky. Bez muziky? Umej šlí! A co Rip, Rick and Panic? Your whole mind kind of hammer, swinging bars, paradise. Touch your smell, well you can tell. I ain't talking about heaven or hell. Your whole mind kind of hammer, swinging bars, paradise. Met a Mexican in the kitchen, said you're like a paradise. You got a crazy disposition, and you always tell a tradition. Lost in a kind of cold loneliness is a crime of passion, a deep repression.
Was that whisper in your blood that he would be rising? You're my kind of glamour, swinging on a paradise. Touch your smile, or you can tell I am talking about heaven or hell. You're my kind of glamour, swinging on. Jo, aha. Hospody právě zavřeli, takže zbytek hostů tady bude co vyrůb. Čau, bažante, chceš něco vědět? Připrav se na dost pěstní vlny. Politický aktivista, co? Co jsi naposledy hodil do vzduchu? Hodil jsem šprcku s vodou do studen... Bylo to popukání, každý to říká. Ty, poslyš, příští úterý si chystám odpalit mlíkařům a těm. Jasně, krávy z nich stejně šílej. Policejní káru, ty ve jméno zvola. Jo, těm svědím od fízlu. Hezlu. Jo. Zvláště nemnoho, co policii kazí jejich neposprněnou pověst. Jo, jo. Kdyby svině lítali z Scotland Yard, by byl třetí letiště. Hele, poslyš. Mám všecko připravené. Už potřebuji jen plán, bombu a oddanýho nemilosrdnýho komplice. Jdeš do toho. Prosím, jsi spítí? Já vím. Přišla mě nuda. Mám ti dones nový? Čidzano? Válka, kámo, hele, něco ti povím, kámo, válka je, mám vytetovaný na týdle a Mirza se na týdle, jo. Ty vole. A bratři Karamazovi mám vytetovaný na zádech. Až na to, že teď to není vidět, pač mám na sobě košili, chápeš? A nepíchá to? Ne, to je polyester s bavlnou. Ne, já myslím jako tetování. Ne! Ne! Ne, chraň pámu, to ne. To vůbec nepíchá, víš, to je jako kdyby ti pod kůži vrazili rozpálený jehlice. Jednou jsem si napsal na hřbet ruky, co mám koupit. Ale byla to fakt pěkná pitomost. Proč pak? Byla neděle. Že ty jsi panic? Ne. Já se neptám. Já to používám jako běžnou nadávku. Víš, co myslím? Chceš srovnat ciferník nebo čau, co? Čau, rifuku, čau, vole. Čau, kámo. Okonštuj tuhle dobrotu, baby. Jo, díky, vole. Děkan. A je, to bude zvonek u dveří. Já jen... Hned jsem u tebe v ten moment. Dobrý. Jo, dám tak... si na tebe bacha, dobrý, jo? Ale ne, co když to jsou fízlové? Tak to musím. Jo. Dobrý. Dobrý, dost. Kamarádím s Normanem. Ne, jak se jmenuje? Dave. Ne. Kýs. Je kámoš toho, teda spíš jako... Jsem víc, já jsem jeho bratr. No jo, já jsem taky jeho brácha, jo. Jsme spolu bourali v káře, no jo. Neznáš borce, říká se mu Čorka. Ne, Čorka, ne, Šárka, Žán. Jo, velký Žán, velký Žán. Tak já jsem jeho fotr. Já taky. Jo, její fotr taky. Teda, bratranci jejího fotra. Bratranci koho? Moniko, dobrý holka, jak se vede? No jo, no, uvidíme se. Nějak jsem vyschnul. Vypadá to, že se tam nedostaneme. Řekl bych, že je to hippík. Radši na to půjdeme jinak. Jasně. Pustíš nás dovnitř? Nebo ti mám rovnou zavolat ambulanci? Ty vole! Jdeme! Oh.
dej si práska tady z toho, vole. Viděl jsi to, vole? Majore Tome, tak mě napadlo. Přijdu si jak na tý desce od Davida Bowie. Co, Gin Gini? Jo, přesně to. Ty koukej, modrá je planeta Zem, s tím zřejmě nepohne. Dělej, vlez už dovnitř, co ti je, se bojíš? Já se nebojím, ale něco tam je. Hrome, díky šéfe. Šprajc jsem se tam koncem 19. století. Dobrý večer, jmenuji se Filip a tohle je Torquil. Ano, hledám mu moji jehlici do kravaty, vrhl se na ní orel a ukradl mi, když jsem spal. Santo, jsem volný. Cože? Nechoď na nás s nějakým Santa Clausem. Dej si odchod, my už víme dost dlouho, že neexistuje. Co? Pak ti to vysvětlím. Neexistuje poslední 100 let. Proč jsi tam taky? Hele, miláčku. Mám tě rád čím dál víc. Jo, padej z té střechy, nebo tě otevřu lékárničku. Se mnou se takhle nemluví. Jsem vážená fiktivní postava. Vypadaj na dost drahý šatičky, broučku. Děkuji velice, byl to dárek od mé macešky. Takže ty chceš, abych ti zasunul ruku za výstřih? Ne, vlastně bych už měla jít. Nevlastní sestry budou mít strach, kde jsem. Ale ne, zůstaň, brouku, zůstaň na skleničku, byla teprve půlnoc. Co? Brouku? To já minulej týden políbil dvě holky narty. Ulhanej, vejtaho. Co? Jak to, že tady nejsi těhotnej? Co když jsem? Ale mně je to jedno, jestli jsem. Mně je fuk, jestli umřu nebo ne, kámo. Já měl kámoše, jo. Byl kvůli pojištění. Co to vyneslo? Hovno, měl jen třetinovou účast. Zrovna jsem zdemoloval koupelnu. Haha, perfektní. Ale to je tvůj barák, Vive. Jo, ale je nejda, ne? Čau, já jsem Collins. Jsem ze zábavního výboru a zajímalo by mě, jestli ahoj, jste... kámo! Dobrý kámo, hele ty a proti celému světu, táty hajzlové, my je dostaneme, kámo! Hele, pojď sem, já něco povím, jenom něco mezi náma dvěma. Já myslím, že budu blít. Skvělý nápad! Co kdyby jsme narazili všechny viny Maxi? Jo, jasně. Počkat. Není tady jediný Minimax. Čau, jsem Collins. Zábavní výbor mě pověřil, abych nasbíral žerty pro letošní Majáles. Neznáte nějaké dobré vtipy? Je to charita. Jo, tenhle je dobrý. Vy dva, položte ho na nosítka a nohy mu strče do ohně. Ty, dones mi mý chirurgický nářadí. Vymyslel jsem novou společenskou hru. Napijte mnu! Ty zůstaň tady! Skalpel, prosím. Zalez do toho komína, ty záprtku. Blbý studenti. Pomoc! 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 Já nemůžu, já se tu šprajc. Dejte mi někdo aspirin! Vive, neviděl jsi moji novou dívku? Víš, tu v drahých šatech. Já jí vyrobil dárek. Já nevím, my jsme tak dekadentní. Hojdi ho! A já tu budu sousedit. Zalez, čarodějnice! Ale. Děje se snad něco? Jo.
Fakt nemám rád lidi, kterým je z ničeho nic násilím cpou tupý předměty roucha. Ale ne, s tím by se fakt něco... Jo, děsný. Třeba bys nám mohl píknout, co? S čím? No jistě, zbyt tě. Oh. Jo, zabít hippie! Zabít hippie! Zabít hippie! Já jsem vegetarián! Oh. Oh, to se mi jen zdálo. Vemte si to. Pju. V českém znění Matěj Hádek, Ivan Řezáč, Miroslav Táborský, Zdeněk Dolanský, Bohumil Klepl. V dalších rolích Jana Hermachová, Hanuš Bor, Ivana Měřičková, Hinek Třízhal, Adéla Kačerová, Martin Janouš, Denisa Nová, Martin Kubačák, Milan Slepička a Jaroslav Vlach. Střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, hudební spolupráce Eva Javůrková, zvuk Jiří Pešek, asistentka režie Sonja Arnoldová, produkce Marcela Tůmová, dramaturg Jan Kratochvíl, překlad, úprava a režie českého znění Petr Palouš. Vyrobila tvůrčí skupina Kratochvíl Vaněk. Zdá. Česká televize 1998.